Tak jo, takže dneska jsem si přichystal nejlepší, nejvtipnější a nejlepší okamžiky prostě z headballu a jdeme na to. A vám 2-0. Já jsem říkal, že pak to bude těžký už. No tak ale, to tam mělo útok, to, co? To kámo, co to bylo všechno? Ale já chci... No, tak jsem to nedal. Ne? Ty krávo. O, co? Já, tak to jo. Vej, turnaj nám nevinde asi moc. Když 4-0, ale snažím se pořád. Já bojuju. Ne, jo, dobrý kámo. Dobrý, nepadá. On to teď neserovná. Serovnal to. No a tohle byla... Tadle šance by tam ještě šla. Máme tady bal baskety a schválně, co tady je. Omlouvám se, tohle bylo jedno nedorozumění. Teď jí to vyjde. Co to? Viděli jste to taky? A jsme na konci videa, já vím, to bylo takový kratší jenom. No, protože těch dílů jsem ještě moc nenatáčel, tak toho bylo docela málo. Pro tohle video by to bylo všechno a zatím čus.